Kdo to tak asi bude? Zpěvačkou roku. První místo v kategorii zpěvačka roku získává s celkovým počtem 54 060 bodů Lucie Bílá. Lucie Bílá získává celkové 13. vítězství v kategorii Český slavík Matony 2010 a opět s tradičním velkým náskokem. Dámy a pánové, Lucie Bílá. Já vám přeju krásný večer. Každý rok teďko půjčuju svoje slavíčky do televize na předtáčku, na večery, na předávání cen. Asi před 3 dněma jsem si tam těch pár slavíčků dávala nazpátek do té police a každý ten rok jsem držela v ruce a říkala jsem si, to je bomba. Nádherný. Já hrozně děkuju, protože je to vlastně 15 let, co jsem tady stála poprvé a držela jsem tady tu krásnou skleněnou sošku v ruce. A 13krát, vlastně teďko po 13. jsem se snažila tady říct něco hezkého, pěkného, poděkovat. Měla jsem nesmysly, plácala jsem 5. přes 9, ale byla jsem vždycky hrozně šťastná. Jako dneska. Já chci strašně poděkovat za všechny hlasy a za podporu. Já chci strašně poděkovat svýmu manažerovi, který se mnou dělá už 13 let. Chci poděkovat Zbigněvu Čendlíkovi Farářovi za nádherný turné, který s panem manažerem mi právě chystají a dělají po československých kostelích. Chci poděkovat strašně moc Petrovi Maláskovi, Pavlu Vrbovi, Michalu Pekárkovi, firmě Suprafon za nádherný vánoční CDčko. A chci poděkovat strašně všem, co mi dovolili vyhledávat talent. To mě strašně bavilo. A můžu poprosit o něco? Prosím tě, pojď mi pomoct, já si to potřebuju přepsat. Ano. Co můžeš mi, prosím tě, z té 2 udělat 3? Z 2 3? Ono se dá na ně psát, tak pojď. Počkej, z 2 3. Ne, ty to nevidíš, že mám tady 12 slavíků? Jo, takhle. Ne, tady je 2. Jo, tady je 2. Takže no, pojď. Z 2 dělám 3. Ukaž, jak umíš improvizovat. Naučil jsi se všechno ostatní. Ne, tady je 2. No tak 2, udělej z toho 3. No je z toho 3, takhle ji upravím, no. S tím se dá normálně jít zpátky. Prosím tě, podrž mi to. Ano. Ty neumíš udělat 3? Já to nevidím. Tak já bych to musel přemalovat, no. Ty to musíš přemalovat. Jo, takhle! Tak to jsem vůbec netušil. Dámy a pánové, Lucie Bílá a její multifunkční šaty. Z 12 se stává 13. Takhle ji vymaluju. Je tam Lucie Bílá. Já vám moc děkuju. Očekala jsem teda, že budeš umět... To musíme nadzkoušet příště, já s tou udělám příště 14, pak 15. Já jsem prostě tím jenom chtěla až ukázat, bude 100, tak to bude těžký. Příští rok si je vezmu zás. Ano. Budu se strašně těšit. Lucie Bílá, 13. slavík. Absolutním slavíkem 2010 se stává Lucie Bílá.
Já hrozně děkuju fanouškům, hrozně děkuju Lukášovi Fronkovi za krásné webové stránky a za Facebook, kde máme 45 000 lidí. Tak, Kájo, já jsem si taky chtěla zaspívat a nějak to nevyšlo, tak mám aspoň příležitost teda shodou okolností poděkovat. Chtěla bych poděkovat Jeffovi, Miňovi, Simonce Matáskový, Sandře, Helence, Pecovi. Chtěla bych poděkovat moc kamarádovi Prachařovi, Honzovi Krauzovi a Jaroslavíkovi. Měli jsme nádherný podzim. Mimochodem, zítra máme finále, bylo by prima, kdybyste se dívali. Děkuji mnohokrát. Lucie Bílá. Děkuji moc. Dobrý večer. Dobrý večer. My jsme si poprvé přišli vyzkoušet, jaké je to odsud. Pekný výhľad máte odtiaľ, to musíme povedať. Vážne? Áno, aj my máme teraz pekný výhľad. Špeciálne teda, keď stojím vlastne medzi tromi slávikmi stojím teraz. Medzi 13-násobným, bronzovým a rodeným. Celoživotným. Áno. Já jsem tu za Vrabce. Ja si asi k vám prestupím. Ale vy jste tam včera byl taky, já si to pamatuju. Jo, ale já jsem jenom řadový Vrabčák. No tak slávici, porozprávajte se. Čo? Já jsem minule se ptal, jestli ty tam budeš, když by Lucie náhodou vyhrála, což já jsem nečekal, že vyhraješ, Lucie. To bylo pro mě obrovský překvapení. Vážně? Ale ty jsi tam nebyl, já jsem myslel, že budeš děkovat za Lucii. Nepovedzme takto, akože ja som po piatku plný elánu, opäť, Janko, ďakujem. Ale ja som počul, že Lucie má novú zábavu, respektíve vy máte novú za zábavu. Vážně? Ne. Ale to by si i Nova špatně vysvětlila, protože to nebylo o ní, ale o poděkování těm, díky kterým jsem toho Slavíka taky dostala. A to je tady ta soutěž. Československo má talent. Mimochodem, my jsme se domluvili, teda ptala jsem se, jestli bude Jaro do poličky. A myslím, že tam nevyšel. Tak do vitrinky by sa hodili, Jaro. Nosnosť poličiek je predsa len limitovaná, ale povedzme si, že nová hviezda tu ako dávno nebola, ale sú to na tie hviezdy, ktoré to dokázali a dokazujú to roky rokúce a som rád, že vedľa nich môžem sedieť. Pán Kraus, Lucie. Som rád, že ste si Dobrý večer. Dobrý večer. Díky za otázku. Ne, ale vy jste... Ja som tam zvědavě poslouchal, jinak to bylo. Tak vy jste začal tím Vrabčákem, tak jste se tak umenčil už na začátku. Áno, ja viem, abyste na Nemáme to veľa času na vašu ale... odpoveď, ale skúste napriek tomu teda. Na co? Nemám veľa času na vás, skúste rýchle. Ale co myslíte? Odpovedať na čokoľvek. Na cokoliv, no tak to mě nenapadá vůbec nic. Já Třeba máte mě rád? Jestli mám rád velmi. Já jsem si Lucii velmi oblíbil a myslím si, že pokud jde o Československo má talent, tak tohle je nejlepší porota. Ano! A my súhlasíme. A to bol fór, na vás je vždy veľa času.